Roušky! Roušky! V téhle době je to neustále aktuální téma, jelikož roušky nejsou, i když taková rouška může zachránit život. Na internetu se objevuje hodně videí, jak si ty roušky můžete udělat sami doma, ale pořád jsou místa, kde si je udělat sami nemůžou a přitom tam hodně chybějí. My jsme se tady s Martinem Berkou, trenérem libereckých fighterů, vlastně jednoho z nejlepších týmů v České republice, je to tak? Děkujeme, doufám, že jo. Rozhodli, že obvoláme pár známých a pokusíme si ty roušky sehnat. Respekt Davidovi Hálovi z AutoKP, tímto mu děkujeme za to, že je splašil, má je pro nás a my si pro ně jedeme a během dneška je rozvezeme všem potřebným. Super, díky Davide. Každá dobrá věc by se měla podporovat. Tohle je prostě dobrá věc, tak jdeme pomáhat. Je, rukavice, to se nám opravdu hodějí. A přestavuji. My jsme vám za to připravili taky něco. Jsme to malý poděkování. Máte jednu praktickou tašku. Aha. Už to. Super. Tak až jedna pro kolegu. Roušky budeme používat od příštího týdne na plošnou distribuci všem libereckým seniorům starším 65 let. Každý by měl do své schránky jednu roušku určitě dostat. Tady je předám panu doktorovi Řehořovi. Jo. Na gastroenterologii, který se o mě stará hrozných let, tak ať se může starat dál o všechny. Super. Budou nadšený. Tak a já vám moc krát děkuju. Dobrý den. Děkujeme. Vlastně na denní provoz hospicu. Jasně. Takže hodí se vám. Určitě, jsme strašně moc rádi, strašně moc děkujeme. Máte tam jak roušky, tak jednorázový. Určitě, strašně moc děkujeme, krásný dár, moc děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Strašně děkujeme. Lucie, skvělý, že děláte dobré věci. Jedeme v to s váma. Pošli to dál. Roušky! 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 Roušky!